Podíváme se na charakteristiku některých pohybů hmotného bodu a současně si ukážeme, jak se řeší dvě typické úlohy z kinematiky hmotného bodu. Takže nejdříve, jak můžeme rozlišit pohyby hmotného bodu. Tyto pohyby můžeme rozlišit například podle tvaru trajektorie, což víme, že je vlastně spojnice koncových bodů polových vektorů v jednotlivých časech a podle tvaru trajektorie můžeme uvažovat, že se jedná o pohyb přímočarý, případně křivočarý, kde zvláštním příkladem křivočarého pohybu je například pohyb po kružnici. Dělení pohybu ale také můžeme provést podle závislosti rychlosti a zrychlení na čase, a to na pohyb rovnoměrný, rovnoměrně zrychlený či rovnoměrně zpomalený a pohyb nerovnoměrný. Ty jednotlivé charakteristiky těchto pohybů si ukážeme, když si současně ukážeme, jakým způsobem mohou být zadané kinematické úlohy a jak se řeší. První typ takovéto kinematické úlohy je úloha, kdy jsou zadané pohybové funkce, to znamená složky polohového vektoru anebo také souřadnice hmotného bodu vzhledem k systému os XYZ. A řekněme, že to může být třeba tímto způsobem. Takže ukázali jsme v takovémto konkrétním zadání, že pohybová funkce x vypadá v závislosti na čase takto, y tímto způsobem a zetová souřadnice takto. Takže tyto takzvané pohybové funkce máme definované s tím, že hodnoty těch souřadnic chápeme, že jsou zadané v metrech a čas v sekundách. Naším úkolem bude tedy pomocí tohoto zadání si charakterizovat jednotlivé pohyby ve směru osy x, y, z, to znamená určit okamžité rychlosti a okamžité zrychlení. Jak se dostaneme tedy ke složkám okamžité rychlosti? To znamená, víme, že vx je definován jako dx podle dt, to znamená, že informace o rychlosti ve směru osy x bude dána derivací té funkce x, takže píšeme, že to je 3t na druhou plus, teďka víme, že to bude 2t, takže plus 4t, minus 1, takže tím jsme zderivovali pohybovou funkci x, získali jsme informaci o vx, podobně vy, složka rychlosti ve směru s y bude dána výrazem dy podle dt, takže píšeme, že to je 2t plus 3. A konečně zetová složka vz se bude rovnat dz podle dt, takže vidíme, že to po té derivaci funkce t minus 4 bude 1. Všechno je v metrech za sekundu a když se na toto podíváme, tak bychom samozřejmě dokázali vypočítat tyto složky v jakémkoliv čase, třeba v čase 0 by to bylo minus 1, tady 3 a vidíme, že ve směru osy z je ta rychlost konstantní. Abychom mohli udělat úplnou charakteristiku pohybu ve směru osy x, y, z, tak si uděláme ještě z definice složky ax, takže ax víme, že je dvx podle dt, takže se podíváme, jak vypadá vx a vidíme, že dostaneme, že to bude 6t plus 4, samozřejmě metr sekunda na minus druhou. Podobně yová složka zrychlení a y bude tedy dána výrazem dvy podle dt, takže vidíme, že to je 2 metr sekunda na minus druhou a konečně az se rovná dvz podle dt, což je derivace té funkce vz, to znamená té zetové složky rychlosti a dostáváme, že po té derivaci tady máme 0. No a na základě těchto informací můžeme charakterizovat pohyb ve směru osy x, ve směru osy y a ve směru osy z. Vidíme, že zrychlení ve směru osy x je závislé na čase a takovýto pohyb tedy označíme jako pohyb nerovnoměrný. Takže tohle je pohyb nerovnoměrný, protože
Zrychlení je funkce času. Takže ve směru osy x máme pohyb nerovnoměrný. Když se podíváme na složku AY, tak nám vychází, že to 2, je to konstanta a je to číslo, které je kladné, to znamená, že ve směru osy y se bude jednat o pohyb rovnoměrně zrychlený, takže to je rovnoměrně zrychlený. A to je samozřejmě dokumentováno i tím, že rychlost, vidíte, jak to vypadá s rychlostí, rychlost nám vlastně z počáteční hodnoty 3 metr sekunda na minus prvou lineárně roste a to znamená, že rychlost nám narůstá. Kdybychom nakreslili průběh nebo závislost této rychlosti ve směru osy y na čase, tak bychom dostali přímku a směrnicí této přímky byla hodnota 2, což odpovídá právě zrychlení, protože to zrychlení je tímto způsobem také takto definované. Takže ve směru osy y se jedná o pohyb rovnoměrně zrychlený a podívejme se na závislost zrychlení a rychlosti. Takže zrychlení máme nulové, to znamená, že změna zetové složky v čase se nekoná, je nulová a proto tedy rychlost ve směru osy z musí být konstantní, takže ve směru osy z máme pohyb, který označíme jako rovnoměrný. Vidíme tedy, že podle toho zadání těch pohybových funkcí se jedná tedy o pohyb složený ve směru osy x, y, z a podle těch charakteristik rychlosti a zrychlení jsme zjistili, že pohyb ve směru osy x je nerovnoměrný, ve směru osy y je rovnoměrně zrychlený a ve směru osy z je to pohyb rovnoměrný. Tu charakteristiku pohybů můžeme také odvodit tak, že bychom řešili kinematickou úlohu, řekněme, druhého typu, takže druhý typ úlohy kinematické úlohy. A to je takový typ, kdy je zadané zrychlení. To znamená, je zadané zrychlení. My se omezíme na pohyb pouze ve směru osy x, takže budeme se tedy zabývat tím, že máme zadanou xovou složku zrychlení a řekněme, že za prvé ta xová složka toho zrychlení bude 0. Napíšeme třeba metr sekunda na minus druhou. Takže je zadané zrychlení ve směru osy x přímočarý pohyb s zrychlením, které je 0. Jaký a informace bude o rychlosti? No my víme, že zrychlení ax je definované jako dvx podle dt. To znamená, že nekonečně malá změna rychlosti ve směru osy x je dána výrazem ax dt. No a výsledná rychlost vx se potom tedy získá integrací z ax dt. To, jak si ukážeme, je obecný postup, to jsme vyšli z obecného vztahu. A teprve teď můžeme dosadit to, co nám bylo zadané, ax je 0. Takže integrál z nuly, neurčitý integrál, není 0, ale je to obecně konstanta, kterou označíme jako C1. Máme teda tady integrační konstantu C1. No a samozřejmě, jestliže zrychlení nám bylo zadané tak, že bylo nulové ve směru osy x, tak rychlost podle očekávání je konstantní. No a chceme informaci o poloze, o souřadnici, o hodnotě pohybové funkce, takže můžeme psát tedy tak, že vx je definované jako dx podle dt. To znamená, že odtud zase dx, nekonečně malá změna, souřadnice nebo hodnoty pohybové funkce je dána odtud vx krát dt a odtud hodnota x se rovná integrál z vx dt. To je zase obecné řešení s tím, že až teprve teď dosadíme za vx to, co jsme si před chvilkou odvodili, to znamená c1 dt. No a protože c1 je konstanta, tak tu můžeme vytknout před integrační znaménko a dostáváme, že x rovná se c1t plus c2.
Vidíme tedy, že pokud máme zadané zrychlení, které je nulové, tak rychlost je konstantní a souřadnice nám lineárně narůstá s časem. V těch závislostech pro rychlost a pohybovou funkci máme integrační konstanty a ty integrační konstanty se určí z počátečních podmínek. Takže určení integračních konstant z takzvaných počátečních podmínek té úlohy takže počáteční podmínky jsou tedy v čase t rovná se 0, takže z dané úlohy víme, že v čase t rovná se 0 platí, že x rovná se x 0, obecně tedy, a v čase t rovná se 0 rychlost ve směru osy x je v 0x, tak to označíme. Takže to jsou zadané počáteční podmínky, které musíme respektovat při určení integračních konstant. Je tedy jasné, když máme určit C1, tak C1 nám vlastně dává informaci o tom, že Vx je stále stejná. To znamená, že určitě bude platit, že C1 se rovná tomu V0x. To znamená, že výsledek našeho řešení je, že rychlost ve směru osy x je stálá a je dána tou počáteční rychlostí pohybu hmotného bodu. Podíváme se na určení konstanty C2, takže k tomu máme dispozici, že v čase t rovná se 0, souřadnice x rovná se x 0. Takže když do tohoto vztahu dosadíme tady 0, tak za x musíme dosadit x 0, to znamená, že nám vyjde, že konstanta C2 se rovná té počáteční podmínce x 0. To znamená, že dostáváme závěr, že x rovná se v 0x krát t plus x 0. Čili to očekávaná závislost taková, že hodnota pohybové funkce nebo hodnota souřadnice bodu nám při tomto pohybu lineárně roste a směrnici té lineární závislosti té přímky, která nám tuto závislost zakresluje, je rychlost. Takže tohle je záležitost pohybu, který byl zadán tak, že ax rovná se 0, to znamená, byl to pohyb ve směru osy x, tedy přímočarý, rovnoměrný. Takže si tady doplníme, že se jedná o přímočarý, rovnoměrný pohyb. No a můžeme pokročit dál s tím, že máme za druhé definované to, že zrychlení ve směru osy x, zůstáváme u pohybu ve směru osy x, takže jako druhé máme zadané, že ax je konstantní hodnota a řekněme, že ta konstantní hodnota se bude rovnat nějaké nenulové konstantě, takže ax rovná se konstanta a jestliže to ax bude kladné, třeba 2, tak se bude jednat o pohyb rovnoměrně zrychlený. Kdyby ax bylo záporné, třeba minus 2, tak by se jednalo o pohyb rovnoměrně zpomalený. Takže máme pohyb přímočarý, řekněme rovnoměrně zrychlený, a to v tom případě, že to ax bude větší než 0. Ta složka toho zrychlení bude tedy kladná. Jaké informace získáme o rychlosti v tomto případě? No úplně stejným postupem, jako jsme to udělali u pohybu rovnoměrného. To znamená, víme, že ax je definované jako dvx podle dt, to znamená už rychleji, že vx bude integrál z ax dt. No a protože to ax je konstanta, jak jsme si zadali, můžeme vytknout před integrační znaménko a máme tam integrál z ax dt, takže to je axt a už nás nepřekvapí, že tam bude konstanta c1. Takže vidíme, že rychlost nám v
V tomto případě bude lineárně záviset na čase, to znamená, že grafem této závislosti bude přímka a směrnice té přímky bude dána hodnotou toho zrychlení. No a informace o hodnotě pohybové funkce neboli o souřadnici bude dána ze vztahu, že Vx je dx podle dt, to znamená, že odtud dx je Vx dt a x se rovná integrál z Vx dt tak, že za Vx musíme dosadit ten výraz, který jsme před chvílečkou odvodili, takže to bude integrál, za Vx dosazujeme Axt plus C1 dt a integrujeme součet těchto integrál s tím, že v prvním integrálu máme integrál obsahující Ax, což je konstanta podle zadání, takže Ax vytkneme. Integrál z T dt je T na druhou lomeno dvěma, takže dostáváme, že x rovná se 1 polovina z Ax T na druhou. No a druhý integrál, integrál C1 dt, C1 je konstanta, takže to bude plus C1t a připíšeme konstantu C2. Takže po integraci pro případ, že Ax je konstanta, Ax je konstanta, dostáváme závislost pohybové funkce na čase, takže ta závislost je kvadratická. Rychlost nám, jak jsme řekli, v tomto případě roste lineárně a zrychlení je směrnicí té přímky, která nám tu rychlost zakresluje v závislosti na čase. No a zbývá nám určení integračních konstant, ale to uděláme stejným způsobem za předpokladu, že máme stejné podmínky, to znamená v čase t rovná se 0, x rovná se x0 a další podmínka, že v čase t rovná se 0, vx rovná se v0x. Takže po dosazení dostaneme tedy to, že c1 se rovná tomu v0x a c2 se rovná x0, takže můžeme napsat závěr, že hodnota souřadnice nebo hodnota pohybové funkce v čase t je dána výrazem 1 polovina axt na druhou plus C1 víme, že je V0x krát T plus X0. Takže tím jsme získali hodnotu pohybové funkce v závislosti na čase i hodnotu rychlosti v závislosti na čase pro případ, kdy AX je konstanta, to znamená, že se jednalo v našem případě, když AX bylo kladné, o rovnoměrně zrychlený pohyb ve směru osy X.